nic neříct a vouknout ho. Prostě vůbec ani slovo. Vyste tady však chtěl slyší nás. Ne, já se slyší, no. Vylez. Vylez, Martin, jestli však ty. Vylez! Je. Otázka je, jestli Fios bude střílet. Jo, zatím přemýšlí, jestli... A misuje, tak teďka ho Labion určitě spotne. Další mis od Fila, tak to je bohužel problém. Tady ho baťácký dělo totálně zklamalo. Tak, ježišmarja, Filo, tohle je smutný. Aspoň jednu, a 0 z 5. Ježišmarja, 0 z 5. Tak, uf. Uf. Ty mě neblokovat, kámo, šlo by to? Hej, halo. Trošku přepal, no. Dáme ještě tuhle scénu. Ahoj, Matýsku. Už není o čem, tady už se teďka Raid rozjíždí a doklepou to, si myslím, rozdíl nějakých 8000 HPek. A tady teďka swarmnou ty 900 servičky. Uf, tak tohle je znásilnění v přímém přenosu, uploadujte to na někdo. Nikam jinam tohle nepatří. Protože tady teda Tens dostali totálně znásilněno. Cože? Nice. No, jako. Monkaes, co se stalo? A kdo? Taky na to je moc. Já si nemůžu pomoct. Kurva. Zajede za ba... Fuck it. Jako sorry, ale tohle prostě musíš. Tohle prostě jako musí. Yeah. On si taky nemohl pomoct. On si taky nemohl pomoct, kámo. Tohle hra. On si taky nemohl pomoct, kámo. Jestli to nekoupíš, tak si asi za chvilinku zablokuje internet u tebe doma. Ach je. Blbé. Tak, já počkej. Jak obehrát s STF-kou 29? Jak tam prostě zůstal vyset takhle, kámo, už se nepohne. 15 HPček, víš. Dobrý Valenta, ty vole. Ješ, jaké let má? Řeknu. Tak mi se už vytáhni, ukonči to. Já ještě, nechci, kámo. Tady někdo nedajde. To je pravda, co s ním potkane? Plameny! Plameny! Tam? Pardon, já jsem chytil nějaký přepal. Ty šipkama míříš? Už vím, proč se s tebou rozešla. Aaaa, do prdele, sorry, já si věděl, že to mám říkat. Promiň, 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 kámo. Já si věděl, že to mám říkat, kámo, promiň. Promiň. Jo, kámo, vím, jak se cítíš, Alexi, dobyvateli. Moc dobře vím, jak se cítíš. Moc dobře vím, jak se cítí ten týpek. Co na tom rohu nic nemají, no? Aha. Jo, takhle. Ale, dobrý den. Dobře. Těžší, manuální hasičák, já jsem tady kromě střena. Čum, druhý zápal. Edgar, ty máš holku, ty vole.
Hey boys, pamatujete si, kámo? Pamatujete si tu poradu, jak jsme tady řešili ty buchty? Hey boys, kámo, jestli má holku Edgar, může jí mít naprosto kdokoliv. Jestli máte ty vole jednu ruku, půl nohy, kámo, nevidíte na krok, je to úplně jedno, jste v chillu. Jako naděje existuje. Jako... Je to dobrý. Reálně je to dobrý prostě, Edgare gratuluju. Edgare gratuluju. Plameny! Tak. Ještě jednou? Plameny! Tak, konec. Dobrý překvápko, ty vole, čekalo týpka. Jak najel před tu popravčí četu? Jak si to rozmyslel? Jak si to rozmyslel, kamo? Jak si to prostě rozmyslel, ten týpek? Je, yeah, tak to bylo hodně kýt. Sorry. Ale to je možná dobře. Va co? Počkej, voláme maminka. Hele, počkejte, můžeme si udělat to takovou věc. Ano, mami? Co? Mamíku, prosím tě, nekřič. Dobře, tak já zkusím vykřičit. Ale uvědom si, že pod tebou a na tebou stejí lidi. Ano. Tak jo. Já budu potišejší, jo? Uchylně potichu. Dobře, pa. Tak pa. Dobře. Ty vole, good old times, kámo, když mi máma chodila půl noci, ty vole, do pokoje, když jsem hrál cotka. Jo. A úplně... Z toho důvodu se prostě vůbec... Sorry. Tady je ještě problém, že tady jsou fakt jako prostě ty vole, ty stěny, ale tady všechno slyšejí. Test? Je něčím zajímavý, je wow. Něčím dobrý. Tak to se posral, ne? Tak to ses asi ležit posral, Gruldo, ne? To si ležit káknul do kalhot, teďka. Můžeš přestat, kocoure, prosím, můžeš prosím tě přestat mě tahat za tu myš. Šlo by to, kámo. Já. Hej, pojďte, počkej. Pojďte se rozjet, všechny CSK. Tady dozadu, dejte turbo a jumpněte a rozjedeme se vedle Rudly, jo? Kdo doskočí dál, tak mu pošlu 500 golů. Tak počkej, já to tejknu hlavně, jo? Na to se jdu podívat. Tak, turbo, tady startovní řada, Eda, Martias vedle mě, rychle, než přijedu ty šifo, šup. Tak, go. A, počkej, já to odstartuju, 3, 2, 1, teď. Tak, skáčeme Skáčeme vedle Rudly. Hej, tady slalom. Je, jsem ztratil rychlost trošku, nevadí. Go. Jedeme! Vyhrál jsem. Ty vole, killer! Killer to řežil, kámo. Je to gamer. A killer je dál. No! Jo, killer, okej, killer u mě vyhrává 500 dolů. Sám v krajině za